Takže čus lidi, já vás vítám u mého dalšího videa. Dneska tady budeme hrát normální chill, Battle Royale, doufám, že dnes se nám zadaří. A je tady i speciální host, zase Dayrix. Čus. A my se můžeme vrhnout do videa. Jinak vám chci jenom připomenout, že je v shopu Free Bundle. Můžete ho mít i na PlayStationu, i na počítač, když se nevyzvedne moc lidí a navíc proč by ne mít free skin, takže si ho vyzvednout, navíc ho můžete hrát i v tom LEGO módu, takže já si myslím, že je hodně dobrý. Co tady? Já bych šel asi semka. Jo, taky jsem se na to místo koukal. Tak jo, počkej, já jsem si ještě nevybral quest. Tak já si dám... Ale já jsem ten Battle Royale hrál jakoby jenom trochu, jinak jsem hrál vlastně to LEGO. A jako už vin mám, Umbrella, je teda nic moc, ale... takže sorry, jestli to budu hrát ještě trošku hůř, ale nejsem zvyklý na ty zbraně. Tak oni jsou ještě teda lepší, protože já ještě vin Umbrellu nemám. Protože jsem vždycky hrál dua a vždycky jsem skončil druhý, takže se mi to nikdy nepovedlo, takže doufám, že tohle video bude výherní a že se nám podaří dát win, protože bych rád měl taky Budeme to tak jako kdyby vychillovaně tryhardit, že budeme se snažit a i zároveň chillovat. Já jsem se nerozehrával, takže sorry za můj gameplay. Ale tak furt lepší než se koukat na mě, si myslím. Jako, já to mám docela horší, no. Takže, ne, ty jsi taky dobrý, jsi určitě lepší než nějací hráči. A já dostal právě štít, a nevím, že já vezmu asi místo tady tohohle. Mně třeba ta snipa, která je teďkom ve hře, tak mně přijde úplně na nic, protože ty střely lítají hrozně pomalu. Jo. Já si dám tady. Fightíš nebo co? Já tady s těma novýma zbraněma vůbec neumím. No já taky docela ne. Jo, ježíš, já zase zapomněl, že se s tím může chodit. Nice. No, dobrý, je mrtvý. Pojď typku, druhý. Mám můj aim, dobrý, mám 2 kily. Dobrý, já jsem tady zabil už 3 cápky z toho... Počkej, 2 byly v týmu a ten jeden tady bude někde knocklej, ne? Scar, beru, tyjo. Tak kde je? Jdem za mnou. Počkej, kudy se tam jde? Je to jo, přesně tudy. A já už zkusím, já jsem mu ještě moc nehrál. Ne, vem se. Dobrý. Já už zkusím. Jako mě se s němu celkem taky střílí celkem na nic, ale jako... Že ty musíš hodně prefireovat a hodně nadměřovat. Jo, ale na to si dá zvyknout, ale jenom musí prostě. Hej, počkej, když ta věž svítí zeleně, tak to znamená, že už ji někdo použil, nebo... Já totiž nevím. Taky nevím. Ale můžeme se tam jít asi podívat, za zkoušku se nic nedáme. Tak jo. Nebo počkej, možná, že kdyby byla už obsazená, tak by se neukazovala na mapě, ne? To možný. OK. Já mu dal sniperku za 330, takže ten boss je mrtvej a všichni jsou dead. Ty jo, okay, ale... Nice, dobře. Dobře, tak já nevěděl, že to můžu dávat za tak moc. Tak to jo. Tak jo. Bereš něco za bereš nějaký healy, protože já beru jenom míníčka. Já mám 7 méně. A já mám 6. Ale já bych sem šel někam třeba semka bych sem se šel podívat. Počkej, auto je tady.
jestli tam nejsou nějaký cápci. Jo, počkej, pojď na ten vlak, on jako zjede vlak. Hej, počkej, a je to tady vyloucený, a je tady takhle na dvě. Jo. A lidi. Pojďme, dáme jim. Ne, ty on má do bílejch. No nevadí, když tak ho pak dorazíme někdy. Tak, co tady je? Dobře. Jo, to je tady hrozně moc. Wow. Počkej, prosím. Yes. Pokračuj Hej, vůbec. tady by někdy měly být ten želvy ninja. Yes, tady jsou. Víš co? Oh. Ká. Tak pojď za mnou, já ti to ukážu. No. Tady je to hustý. Že jo, ono třeba Tady ten jsem strop taky vypadá hrozně nebyl hezky. ještě. Jo, to bylo v tom traileru, tady, tenhle. Ježíš, Já tady jsem je jako malý docela krásný koukal na želvy králíček. ninja. Já třeba moc ne. Mě to nikdy moc nebralo. To jo, ale na to... Ježíš, tady je doktorka Slounová. Podívej. Na sedačce. Za strojma. Na sedačce je doktorka Slounová. Hej, tady bychom možná mohli něco vyluštit, no. Tady? No, teď ji vidíš, ne? Jo, tak já myslím, že tady sedí. Aha, no tak to ne. Ty má do bílejch, tyjo. Pojď. No, Pojď, ne, typku. já s tou sniperkou neumím. Dobrý. Dobře, tak ty neměli úplně špatný zbraně. Já jsem ho ani jednou netrefil. Tomu se jako úplně nechci vyjadřovat, ale... Dáš je tam, ne? Já teď jdu po těch týpcích, co jsou teď v tom, jako kdyby... Neměli Jako, by ale tady je nějak vybuchnout? hodně těch... Je tady nějak hodně lidí, hej. Se docela přemnožil, kámo. Tak ještě je 12 lidí, no. A to není za stolik. Není, no. Ale tak jako... Je to kope. Jo, a já právě málem dostal snipe, nebo co to bylo? Prý typek má do bílejch. Počkej, nechme ho, prosím tě. 26, 2x26, ta blíž u nás. No kámo, já jsem dobře, já jsem Ty úplně levej, ale vole, fakt, že no úplně. dobře. No, hej, to tak kope, mě to tak vadí. No já s tou sniperkou vůbec neumím. No jasný. No jasný, pojď! Ne! Ne, kámo, Aspoň ale to jedna jsem reálně střela. měl být jak hit. Hej, já tu sniperku vůbec nemusím ani mít. Já počkej, furt střílí. Já... Ne, kámo, Au? to je úplně, Počkej, oni jdou to je někde z toho tragédie, ta konce, snipa. ne? No nějak tak. A tak chce cvik, podle mě. A abych jakože dal ještě šanci, moc, jako... Yeah! Yes! Jo, tam, stama. Jo. Aha, dobře. Jo, Já jsem dostal hlavu. dobře, jdu za tebou. Hej, ti cápci, ale Pojď. ty vole s tou snipou docela uměj. Tak jo. Nemáš nějaký bílý healy? Já mám jenom jiníčka. Ne! Chci... Au, dobře, tak já jsem dostal taky snipe. Hej, ale když tak musíme si aj hlídat trochu záda, jo. A zónu. Jo, já tady čekám na toho. Dobrý, tak. Aha, ok, tak on asi nepůjde. No hej, já jsem s tím strikerem, ARkem úplně levej. Tak tenhle dostal až moc. Ten dostal až moc na to, abych ho nechal bejt. Dělej. Nemáš shieldy? Tady ta dole, ta zelená, super hrdinka. Jo, tady ten typek je docela nice, hej.
Já ale pozor, kamo, tady jich je fakt nějak hodně. Já jdu zónu, hele, jo, já mám shockwave, já jdu zónu. Když tak zkus tam něco sfajtit, já jdu zónu. Ne, ona už ubírá kurvou. Na mě tam snipí. Ne. Ne, takhle vid nebude. Moc dobří hráči. Jsou tady docela najťáci, no. Ale tak se nediv, kamo, takhle na večer, to je jasný, že tady budou najťáci. Hej, já si myslím, že on v zóně nikdo nej... OK, koho mě má, on sniple. Hej, já mám A už ne, mega prosím, málo nechci ubří matra. na zónu. Ne! Dobře, Já musíš už to pro zahrát tebe asi sám. nemůžu jít. Aha, tak to už je problém. Ty musíme brát ty bílí, oni jsou hrozně důležitý. Hej, pozor, pod tebou. Všiml jsem si, no. Amo, to je No, prostě s taková 50 škoda, že 4 tohle to už hápkama to asi... vyhrát, to úplně nevím, ale tak dej do toho, co můžeš. Nevadí. On se mi dostal takhle ze spoda. Nevadí. Tak Nevadí. jo, takže to by bylo asi pro tohle video všechno. Jsme rádi, že jste to dokoukali to video až sem. A Dirixovi klidně můžete dát na jeho kanál odběr a like. Takže my se s váma loučíme a zase do dalšího videa. Čau. Čus.